Tak jo, čau, vidíte toho nového videa a tentokrát máme rychlou ukázku takové hry. No, hry. Jo. And his name is John C. Jo. Bazinga. Boom, headshot! Chosen one. Damn, son, where'd you find this? For birth control. Because my name is. My name is Jeff. My name is Jeff. My name is Jeff. My name is Jeff. Jak jsem hrál Bob a Bobek, tu lední hokej, tak tam přesně tady toto bylo. Jo, toto. Jestli víte někdo, jak se jmenuje tato písnička, to je to. To vole, návě, to se jmenuje, don't love to. No, jestli někdo víte, jak se to jmenuje, tak to napište dolů do komentářů, protože já si tu písničku chci strašně moc stáhnout, jo. No one has ever done that! No one has ever done that in the history of Dota! Nice meme. Tady to oh my god trick shot a oh my god to... It's over 9000! Ono to strašně žve, tak proto to nechci pouštět. A teď vám to ukážu, jak já to umím, jo. Yeah.
teď se připravte, jo? Nejoblíbenější to what the fuck boom a to tady. Všechno a u dalšího rikačus.